Ahoj lidi, já jsem Groldir a v tomto videu bych vám rád ukázal vlastně pokročilý triky s fidget spinnerem. Ukázal bych vám profesionální závodní fidget spinner s nějakými těmi základními triky, tedy v té pokročilé úrovni. Pokud tedy budete chtít se tomu věnovat, samozřejmě je dobrý si našetřit nějaký prachy, protože závodní spinnery ty nestojí 50 korun u Vietnamce, ale 5, 6, někdy i 10 tisíc dáte za plně prostě profesionální závodní spinner. Každopádně, dřív než přejdeme k těm trikům, tak samozřejmě u tohoto videa nějaké ty lajky tam hoďte, řekněme 30 tisíc lajků pro toto video a jdeme tedy na to. Pozor, není to pro slečinky, je to opravdu, opravdu náročný. Takže přátelé, tady máme závodní fidget spinner a já vám ukážu vlastně jeho základní funkce. Samozřejmě ložiska, to je potřeba, to, co se točí, to je to základ, to je to, co máme rádi, to, co se nám líbí. Jenomže přece jedná o závodní verzi, tak je potřeba mít dobře ukotveno, protože děláte triky a když to nemáte dobře ukotvené, tak prostě hrozí zranění. Přejdeme tedy k prvnímu takovému základnímu triku, který už je pokročilý a není úplně doporučen pro nováčky. A to je vlastně základní horizontální spin. Jo? To je v podstatě to, co budete trénovat vlastně na první nějaký tady oblastní závody. To je takový jakože dobrý, ale je to prostě nižší liga. Pak přichází na řadu, a tady už trošku zlobí, musím to pořešit, aby se točil tedy lépe, protože to by mě na závodech mohlo docela potrápit. Přijdem ale k druhé verzi, ten doktor vertikální spin, jo, ten už jako opatrně na něj, tady už je důležité opravdu to ukotvení, abyste měli dobře ukotveno, jinak hrozí opravdu nepříjemné zranění a když tedy máte dobře ukotveno, máte kvalitní závodní spinner, nejlépe s brzdou, tak vertikální spin, prostě takhle. Když umíte, přechod do horizontálního spinu je dalším trikem, který prostě zvládnete, když se naučíte oba dva, jak vertikální, tak horizontální spin. A chcete ještě něco těžšího? Říkáte, že to je pořád dobrý, že ještě to je docela v pohodě? Dobře, tak se koukejte. Přátelé, horizontální spin s otočkou, to už je prostě hardcore záležitost pro úplně nejpokročilejší spinnery v podstatě. A pak už je taková srandička, kde vlastně máte čtyři tedy ložiska a můžete valit každý kolo na jinou stranu. Vidíte, i prostě to je taková už jenom srandička. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že se vám nový triky líbily, že máte za co trénovat a hlavně opravdu kvalitní, drahý spinner. Není to ta sranda od Vietnamců. Ještě jednou říkám, nezkoušte to s levnými spinnery od Vietnamců, hrozí vám velké zranění, nemají tedy fixaci a uvidíte, zkoušejte, trénujte a ať to dotáhnete v závodním tedy spinování co nejdále. Mějte se a ahoj.